dopravních přestupků spočívajících ve špatném parkování. Zbývající počet událostí obsahují zjištěné přestupky v dopravě, odkyty psů, přestupky proti vyhlášce města, proti majetku, veřejnému pořádku, občanskému soužití, ale i práci strážníků na úseku odklizení veřejného prostranství od autovraků. Poslední jmenované je problém v souvislosti s nedostatkem parkovacích míst ve městě, kdy však stávající definice vraků uvedená v zákoně o pozemních komunikacích nebo odpadech se ví z hlediska praxe jako nevyhovující a nedostatečná. Ve městě postávají vozidla, které jsou pro své okolí neužívanými vraky, ale dle dikce zákona nikoliv, což leckdy brání městu k jejich odstranění. Proto jsme uvítali změnu zákona o pojištění odpovědnosti z provozu vozidla, kdy se nově považuje za provozování vozidla i jeho odstavení na pozemní komunikaci. Majiteli v takovém případě hrozí sankce ve výši 5 až 40 tisíc. Uvedená sankce by měla majitele těchto dlouhodobě odstavených vozidel motivovat k jejich odstranění a na pomoci k vyčištění města od tohoto odpadu. Byť je řešení přestupků v dopravě takřka 2/3 náplní strážníků, povedlo se v uplynulém roce v oblasti boje se závažnou trestnou činností několik významných úspěchů, mezi které se určitě řadí tyto. Zadrželi jsme pachatele trestného činu opakovaného vloupání do domů a bytů ve městě. Dále jsme zadrželi pachatele trestného činu loupežného přepadení benzinové čerpací stanice. Rovněž jsme zadrželi pachatele trestného činu poškozování cizí věci v ulici Nádražní. Nelze ale opomenout ani významné přispění strážníků ve formě získaného klíčového poznatku vedoucího policie ČR ke zjištění a zadržení pachatele trestného činu loupežného přepadení ženy v ulici Sušická ve Vimperku, které se událo loňského léta. V souvislosti s uváděnou závažnější trestnou činností jsme v loňském roce, zejména v nočních hodinách, provedli sami nebo ve spolupráci s policií ČR desítky opatření za účelem zvýšení bezpečnosti osob i majetku ve městě Vimperk. Policii ČR bylo hlídkami strážníků rovněž předáno několik řidičů, kteří řídili pod vlivem alkoholu nebo bez řidičského oprávnění. Došlo i k zadržení pachatelů na úseku majetkových přestupků a přestupků proti veřejnému pořádku spočívajících v poškozování dopravního značení, povalování popelnic i poškozování košů. V loňském roce jsme se také podíleli na opatření při povodních v druhé polovině června při zabezpečení ochrany života i majetku občanů. Jsme rozpočtovou organizací města a naše činnost je limitována dostupnými finančními prostředky, zákonnými podmínkami i omezeným množstvím strážníků. A proto nelze být všude a zavděčit se všem, kteří žádají nápravu nežádoucího stavu z širokého spektra problémů, které přináší denní život. Vážíme si spolupráce s občany a určité důvěře v nás vložené svědčí i zvyšující se počet oznámení na tísňovou linku 156. V loňském roce jsme zprovoznili informační web městské policie Vimperk, kde se můžete dozvědět řadu dalších věcí souvisejících s naší prací a bezpečnostní situací ve městě. Nad dohledem veřejného pořádku ve městě se podílí i městský kamerový systém, jehož záznam nám pomohl v uplynulém roce usvědčit řadu případů od krádeží až po dopravní nehody. Dříve se nám stávalo, že řidiči, když viděli vozidlo městské policie, tak předjížděli na plné čáře, dělali dopravní přestupky, proto jsme i z tohoto důvodu pořídili kameru do vozidla, která zaznamenává vlastně dění kolem vozidla a několikrát přispěla i k tomu, že jsme zachytili prostě dopravní přestupek a mohli jsme ho s řidičem řešit a měli jsme v vozidle zároveň důkaz. Takže vyřízení dopravního přestupku bylo oprávněné. Zápisy do prvních tříd proběhly také na základní škole Tomáše Garrigua Masaryka ve Vimperku. V pátek a v sobotu čekal na děti malý pohovor s učiteli, kteří vyzkoušeli, co už budoucí prvňáčci umí. K zápisům se dostavili také žáci, kteří měli v loňském roce odklad. O počtu budoucích prvňáčků a o průběhu zápisu jsme si povídali s ředitelkou školy Dagmar Rikrovou. 5. a 6. února proběhly
zápisy žáků do prvního ročníku na základní škole Tomáše Garrigua Masaryka ve Vimperku. Zápis, jak už jsem řekla, proběhl ve dvou dnech v budově školy Pražská 167 a připravili ho vyučující prvního stupně naší základní školy. Při zápisu byla také přítomná naše školní psycholožka paní doktorka Wagnerová, která hovořila s těmi rodiči, kteří mají zájem o odklad školní docházky pro své dítě. Zápisu se zúčastnilo 53 dětí, takže jsme do nového školního roku 2010-11 zapsali 53 dětí, přičemž 8 rodičů má zájem o odklad školní docházky. Odklad školní docházky je v letošním roce jednodušší, než bylo v předcházejícím období, protože k tomu odkladu stačí pouze vyjádření buď teda dětského lékaře, anebo školského poradenského zařízení, což je v našem případě pedagogicko-psychologická poradna v Prachaticích. Vzhledem k tomu, že na naší škole máme školní psycholožku, tak jsme rodičům doporučili, že se můžou přijít poradit i s tímto odborníkem a pak už skutečně by stačilo jenom dojít k dětskému lékaři a vlastně ten by mohl doporučit odklad školní docházky. Chci jenom připomenout termín pro tento odklad. Bylo by potřeba, aby žádost o odklad školní docházky došel poštou anebo byl osobně doručen na naši základní školu do 31. května letošního roku. Při tom zápisu vlastně jsme zkoušeli a zkoumali, jak jsou děti zralé pro nástup školní docházky a v případě tedy, tak jak už jsem říkala, že tam byla nějaká pochybnost anebo rodiče si nebyli jisti, jestli jejich dítě první ročník zvládne, tak jsme požádali o přítomnost právě školního psychologa. Přišlo 53 rodičů se svými ratolestmi. Z loňského roku to bylo vlastně 7 dětí, které měly odklad školní docházky. Pro ten letošní rok to bude tedy zřejmě 8 dětí. Do prvního ročníku to tak vypadá, že by nastoupilo 45 žáků, takže předpokládám, že otevřeme dvě první třídy s 22 a 23 dětmi. Během zápisu jsme rodičům budoucích prvňáčků dali seznam potřeb, které budou děti mít při prvním ročníku, ale zatím nemáme informaci o tom, že by tyhle ty pomůcky byly hrazeny ze státního rozpočtu. V případě, že tomu bude jinak, tak samozřejmě budeme rodiče informovat buď prostřednictvím mateřských škol, anebo při našem projektu Škola na nečisto, který bude v jarních měsících pokračovat. Projekt Škola na nečisto už je u nás projektem tradičním a i v letošním roce počítáme s tím, že děti navštíví naši základní školu ještě dvakrát. Jednak to bude v měsíci dubnu, kdy se přijdou podívat do prostor, které také budou v průběhu školní docházky navštěvovat. To znamená, přijdou se podívat do budovy 1. máje 268. Chceme si s nimi prohlédnout školní pozemek. Chtěli bychom si zasportovat buď v tělocvičně, anebo na umělém povrchu, na umělé dráze, která je u naší základní školy. Chtěli bychom jim ukázat některé odborné učebny a na závěr je většinou pohostíme nějakým pohárem v naší školní jídelně. Takže o informacích, které by se týkaly skutečně pomůcek do prvního ročníku a o jeho možnosti čerpat na to státní prostředky, bychom rodiče informovali v průběhu buď projektu Škola na nečisto nebo prostřednictvím mateřských škol. Chtěla bych všem rodičům, kteří zapsali děti do naší základní školy, poděkovat za důvěru a dětem bych chtěla říct, že se na ně všichni moc a moc těšíme. Vimperští hokejisté hráli v pátek 5. února první čtvrtfinálový zápas play-off s Českým Krumlovem na jeho ledě a podlehl mu 5-2 po třetinách 1-0, 2-2 a 2-0. Hned během úvodních 30 vteřin obě mužstva podnikla drtivý útok s tím rozdílem, že nejdříve pošmourný branku nedal. Domácí pak neustále atakovali vimperskou branku, jejich tlak byl někdy drtivý, ale neúspěšný. Přítrž této převaze udělala až dvojnásobná přesilovka hostů. Nebyla sice úspěšná, ale hra se začala postupně vyrovnávat. Vyrovnat mohli hosté